Vážení cestující, ruční číslo 863 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha a Šelice přijde k sedmému nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice na nádraží a Plensko. Pravidelný odjezd 5 hodin 42 minuty. Rychlý číslo 698 Labe linky R20 společnosti České dráhy ve směru Ústí na hlavní nádraží a Děčín na hlavní nádraží odjedu od 4. nástupiště severní část. Pravidelný odjezd 5 hodin 46 minut. Žádáme cestující, aby nastupovali pouze do přední části soutěže. Mezistátní vlak Eurocity číslo 90-362 Základní Express linky X6 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží do Vašice a München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd 5 hodin 38 minut. Odjedu od 5. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 88-10 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod přijede ke druhému nástupišti jižní část. Vlak dále pokračuje jako osobní vlak číslo 10-440 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Karlštejn a Dolin. Pravidelný odjezd 5 hodin 51 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 10070 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Černice. Pravidelný odjezd 5 hodin 41 minutu. Odjel od 3. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 88-10 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Český Brod přijede k druhému nástupišti jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Karlštejn a Kolín. Pravidelný odjezd 5 hodin 51 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.